Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes máme pondělí a mám toho pro vás opravdu, ale opravdu hodně. Takže se omlouvám a pravděpodobně tuto první hodinu budu hovořit jenom tady ze studia, protože bych se chtěl podělit se vším, co se nám tady přihodilo za ten týden. V první řadě bych chtěl poděkovat touto cestou vám všem, kteří jste mě doslova zahltili maily, SMS-kami a na Facebooku přáním k mým narozeninám, který jsem měl 23. A za to vám všem moc a moc děkuju. Já jsem se snažil mnohým z vás odpovědět, ale nestihl jsem to všechno, protože vás bylo hodně. A tak vám moc a moc děkuju a především těm, ale skoro všichni jste přáli hodně zdraví, protože v mém věku to zdraví je potřebné a mám určité zdravotní problémy, takže to zdraví je teďka opravdu u mě to nejpřednější. No tak ono, ten věk už je taky dost vysoký. Takže to je to příjemnější. Další věc. Dnes jsme obdrželi jako Svobodné rádio, nikoliv já jako Vladimír Kapal, to ještě jsem nedostal, ale obdrželi jsme usnesení našeho dovolání Nejvyššího soudu, správního soudu. Tak, jak jsem předpokládal, tak nám to bylo zamítnuto a tak, jak jsem předpokládal, byla nám uložena správní poplatek ve výši 20 tisíc. Takže přesně tak, jak jsem to předpokládal. A teď máme, já jsem se snažil odpoledne dovolat Josefu Skálovi, protože nám to došlo dneska a teďka mi volal zrovna, když jsem začal vysílat, takže mu budu muset zavolat později. A jestli už mu to taky něco došlo, protože mně jako na osobu to nedošlo. Ten soud totiž byl jak proti spolku Svobodné rádio, tak proti třem osobám. Mně, Josefu Skálovi a Jiřímu Václavíkovi. Tak mně zatím nic nedošlo, ale bude to asi totéž. A teď jsme u toho, proč o tom chci hovořit. My jsme se původně domnívali, bláhovci, že v tomto státě by mělo platit právo. A to právo by mělo platit pro všechny. I pro ty, kteří mají kritický pohled na současné dění. My jsme byli odsouzeni za, a teď poslouchejte dobře, za popírání válečných zločinů Sovětského svazu. Já nevím o tom, že by v trestním zákoně byla klauzule sovětský válečný zločiny. To teda nevím. A popírání genocidia. My jsme ani jedním slovem nepopřeli genocidu. Ani jedním slovem jsme nepopřeli genocidu. My jsme jenom hovořili o tom, jak se mění dějiny a jak se otáčí dějiny. Mně ve škole, a to jak na základní, tak na střední škole učili, že v Katyni to udělali Němci. Tehdy to bylo módní. Teď se to otočilo. Korouhvička se obrátila o 180 stupňů, nikoliv o 360, jak to někteří, i naši politici, ale i němečtí politici to debilně říkají. A teď to je zase opačně. Takže já jsem nepředpokládal v současném politickém trendu a v šílenství, které je proti všemu východnímu, takže by ten soud dal zapravdu, že se nám nedostalo spravedlivého procesu. Už pomineme svobodu slova, už pomineme demokratické principy, ale naše ústava jasně říká, že každý má právo na spravedlivý proces. Prosím vás, co to je za spravedlivý proces? Co to je za spravedlivý proces, když nám soud ani jeden, protože u toho dovolacího z Nejvyššího soudu, to je bez veřejnosti, tam nás nevolali, tak tam už jenom zkoumají, jestli to bylo správně. A bylo to správně, samozřejmě. Tak oni nám ani u jednoho soudu, tedy u prvoinstančního, ani u druhoinstančního, tedy odvolacího soudu, nepovolili, prosím pěkně, jediný svědecký důkaz hovořící v náš prospěch. Nepovolili.
A když jsem se tam u toho prvoinstančního soudu, a máme to na našich stránkách, tam se to dá dohledat, je tam celý záznam toho soudu, tak když jsem se obrátil na toho soudce Hübnera, tak mi s tím, že teda tam nemluvili pravdu, že to je jinak a že máme důkazy a že bychom je chtěli uvést u soudu, důkazy podporující naši akademickou debatu, tak mě soudce vyrožoval, že mi sebere slovo. Zkrátka nám tam nedali jeden jediný důkaz, který by hovořil v náš prospěch. Měli jsme tam, konkrétně Josef Skála, tam měl dokonce souhlas největších vědců Ruské federace zabývající se tím případem, který byl ochoten přes Skype, telemostem, svědčit o důkazech, které objevil v listinných dokladech. Nebylo to povoleno. Nebylo nám povoleno přečíst a bavit se o práci profesora Hájka, který to jasně napsal hned. Byl to kromě spisovatele Ženíška, který se držel zpátky, protože nechtěl přijít. Zkrátka, ten se nikomu nevyšetřil, nevyjadřoval, ale byl Ženíšek, ne jako co napsal největší Spierotu, teď mi to vypadlo to jméno, tak ten a byl tam profesor Matějka, teda Hájek, profesor Hájek, a ten napsal tu, já jsem ji čet tady, nebylo mi to připuštěno, nebylo nám připuštěno vůbec nic. Toto zase nevzal dovolací nejvyšší soud v potaz. Ale samozřejmě jsme věděli, že nám napaří správní poplatek. Ty správní poplatky se dávají jako trest, že jsme si dovolili se dovolávat. A teď jsme u problému, prosím pěkně, u velkého problému. Aspoň já mám s tím velký problém. Když bychom měli postupovat podle legislativy, tak se můžeme obrátit na ústavní soud pro porušení ústavy. Protože právo na rovný proces, to znamená včetně obhajoby, je v ústavě. Tady byly porušeny ústavní práva člověka, občana České republiky. Ale samozřejmě by to stálo hodně peněz advokátům, ale v současné době, kdy vládne jak v ústavním soudu a vůbec v justici stejný v podstatě směr, kdy všechno, co se tomuto směru, řekl bych, spěčuje, tak je potlačené, odsouzeno, zakopáno, do země zašlapáno a dávají se tam vysoké pokuty a poplatky, tak se domnívám, že by to u ústavního soudu dopadlo naprosto stejně a zase by jsme platili. Potom, pokud by nás legislativa dává možnost, pokud by nás ústavní soud v podstatě to nenarovnal, což nepředpokládám, že by se stalo, tak by se mohli obrátit na Mezinárodní soudní dvůr. Tam jsou ty poplatky asi pětinásobně vyšší. Jsou to hrozné peníze. Ale Evropa směřuje naprosto, nebo respektive Česká republika a její současná reprezentace směřuje naprosto stejným stylem a směrem jako Evropská unie. A všechny soudy jsou vždycky jmenovány představiteli toho režimu nebo té vlády, která zrovna je u moci. To znamená, že i ti soudci v tom mezinárodním soudu byli jmenováni Evropskou komisí a nepůjdou proti trendu. A ten trend je všechno zlé hodit na východ. Rusku je potřeba zničit, nejlépe jadernou zbraní, dodávám já. Takže já se obávám, že bychom neuspěli ani v tom Štrasburku. Neuspěli bychom ani v tom Štrasburku, protože my jsme šli proti současně propagované tendenční tezi. A tak se potřebuju domluvit. Já jsem osobně uvažoval, že už se na to vykašlu. Protože se spravedlnosti na tomto kontinentu se spravedlnosti nedočkáme. Ani u našeho ústavního soudu a jsem přesvědčen, že ani u toho Štrasburského soudu. Jenom bychom za prvé se rozčilovali, nervovali a za druhé by nás to stálo strašně moc peněz, kterých se nám nedostává. Takže nevím. A další věc.
když skončil a dostali jsme usnesení odvolacího soudu druhé instance, tak tam bylo napsáno, že ten odvolací soud potvrzuje rozsudek prvoinstančního soudu. To znamená, že spolek musí od dnem obdržení tohoto usnesení, toho odvolacího soudu, vyvěsit na svých stránkách plný text, který nám ten prvoinstanční soud uložil na 90 dní. Nemělo to odkladný účinek, prosím, tam bylo napsáno. To znamená, že i když my jsme se dovolávali, tak rozsudek platil. V tu dobu nám také začala běžet podmínka. Ten prvoinstantní soud nám dal 5 let podmínku na 8 měsíců vězení. Druhoinstantní soud, ten odvolací, to snížil na obvyklých 1,5 roku. Z toho nám už uběhlo polovina. A zároveň tam bylo uvedeno, znovu opakuji, že to nemá odkladný účinek. Takže my tím dnem jsme vyvěsili celý ten rozsudek na naše stránky a protože ten rozsudek byl dlouhatananánský, tak se musel rolovat, bylo to v roletě, ale byl tam naprosto celý. Ten soud prvoinstantní nám uložil 90 dní, že tam musí ten rozsudek viset. Ten odvolací soud do druhoinstanční nám to potvrdil a viselo to tam, ale viselo to tam 115 dní. Nikoli v 90, ale 115 dní. A teď si představte, že ten soud si nezjistil, jestli to na těch našich stránkách visí nebo nevisí. A teď nám napsal, že my musíme doložit, že to tam viselo, nebo že to tam bylo. My to máme samozřejmě v archívu, takže já tam budu zítra psát, že to tam viselo od následujícího dne po obdržení usnesení soudu a že jsme to tam nechali díl, protože jsme na to zapomněli. Ale jestli ten soud bude chtít, takže to tam vyvěsíme klidně znova, protože tenhle ten rozsudek, který tam visel, jasně ukazuje na zvůli naší justice. Já jsem dokonce říkal, že bych ten rozsudek tam nechal na pořád, aby lidi, kteří přijdou na náš archiv, aby si tam mohli podívat, jakým způsobem soudí naše soudy. Tam to všechno bylo jasně čitelné. Takže možná se na vás, vážení posluchači, budu muset obrátit s tím, že byste měli potvrdit, že to tam opravdu viselo, protože my to musíme prý dokázat. Jak to můžeme dokázat, když někde něco bylo a už to tam není? My to máme v archivu, my jim to můžeme poslat. Takže to je tato věc. Teď největší problém je s tím, samozřejmě ty peníze budeme muset zaplatit, to se nedá nic dělat, jinak by na nás hodili velice rádi exekuci. A čekám, kdy dostanu podobný dopis i já, stejně jako Josef Skála a Jiří Václavík. A samozřejmě budou tam zase ty peníze, pokuty, ty správní poplatky. Takže to je jedna věc, která mě ani mě nepřekvapila. Mně to bylo celkem jasné, protože už, a to je zajímavé, aniž bychom my měli oficiální usnesení z toho dovolacího, z toho nejvyššího správního soudu, tak už o tom, že tato usnesení existuje, napsali seznam zprávy. Údajně ten nejvyšší soud rozhodl 24. ledna. My jsme to dostali dnes, to znamená 25. března. To je za 2 měsíce. Ale jak je možné, že rozsudek nebo usnesení nejvyššího správního soudu, které není veřejné, měli k dispozici seznam zprávy již před námi, kteří jsme měli být první, kdo to dostane. Aspoň vidíte, jak tady fungují soudy, jak tady funguje právo, jak tady funguje spravedlivost. Ten seznam zprávy by to vůbec neměli dostat dřív, než jsme to dostali my. Ale abych neházel špínu jenom na seznam zprávy, ty to zveřejnili, ale převzali to od ČTK. Ale ono je to stejné. Ani ČTK, ani seznam zprávy, ani nikdo jiný nemá právo mít
mít tento usnesení dříve, než bylo zveřejněno. A zveřejněno tím, že jsme to dostali, bylo až dneska jsme to dostali. Takže tady aspoň vidíte, že nemá smysl vyhazovat peníze z kapsy, protože se nedovoláme. A já jsem přesvědčen o tom, že bychom se nedovolili spravedlivosti ani, co pak spravedlivost tady už dávno není, ale práva, ani v tom Štrasburku. A tam jsem se dozvěděl, že tam ty poplatky jsou okolo 200-300 tisíc korun. Takže takhle asi to dopadlo. O tom, co se bude dít dál, vás budu informovat, až se domluvím s Pepou Skálou. Znova říkám, volal mi zrovna, když jsem začal vysílat. Tak, další věc. Já jsem tady už několikrát tvrdil v různých příležitostech, že jsem zásadně proti trestu smrti, protože jsem tvrdil myslím si to, že trest smrti není trest, ale pomsta společnosti. Teď potom po tom teroristickém, šíleném teroristickém činu v tom Krasnogorsku, u Moskvy, kde podle posledních zpráv je 137 mrtvých a víc než stovka je v nemocnici, někteří v kritickém stavu, tak jsem se dosvěděl, že poslanec ruské Dumy, to znamená jejich parlamentu, měl interview, kde prohlásil, že bude iniciovat změnu ruské ústavy tak, aby teroristé a vrazi třeba dětí a malých nezletilých, aby mohli dostávat i trest smrti. Já když jsem viděl, jak to tam dopadlo v tom Krasnogorsku, a nejenom tam, už to tam bylo předtím v tom, jak tam ty teroristi čečenský, jak tam zabili ty děti, 300 jich tenkrát bylo, nebo jak to bylo ve Francii u toho Charlie Hebdo, nebo v tom klubu Bataclan. Já už dneska, vážení posluchači, možná mi budete někteří nadávat, že jsem změnil názor, ale já nejsem dogmatik. Pod vlivem těchto událostí, těchto teroristů, kterým není svatý lidský život, za peníze tyto lidé, jak jsem se tam dočetl, za 500 000 rublů, to je asi 240 tisíc našich korun, tak šli a zabíjeli co nejvíce lidí. A ještě to tam zapálili. Takže pod těmi troskami, co tam hořelo, tak tam, že tam zemřeli další lidé. Takže já dnes dávám tomu ruskému poslanci Dumy za pravdu. Znova bych obnovil trest smrti, a to z jednoho prostého důvodu. Tito lidé, i když jsou odsouzeni na doživotí, tak škodí společnosti tím, že ta společnost je musí platit. A já jsem se nedávno dočetl, že jeden vězeň stojí stát 1500 korun denně. 1500 korun denně. Jeden z těch čtyř hlavních pachatelů byl zadrženo celkem 11. Tak jeden z těch čtyř pachatelů byl sotva plnoletý. Umíte si představit, že by dalších 60-70 let ho společnost živila, topila mu, starala by se mu o zdraví, platila ty peníze? Pravda, v Rusku to není jako u nás. Já nevím, jak to tam je, ale myslím si, že v Rusku s tý vězni musí pracovat, ale nikdy nemohou odčinit tolik mrtvých. Takže já v takovýchto případech, při teroristických útocích a při nejtěžších zločinech na mladistvích a dětech, se přikláním k obnovení trestu smrti. Protože ta společnost se zbaví člověka, který přestal být člověkem. Je to zrůda, není to ani zvíře, protože zvířata to nedělají. Je to zrůda, je to neskutečný. Neskutečný příběhy, co jsem se tam dočetl. Takže asi tohle, co se týče toho trestu. Pak jsem dokonce četl na těch diskuzích, že byli zmlácený, a že tam přišli k tomu výslechu a že byli zmlácený a že to bylo... Divíte se, prosím, pěkně. Chtěl bych vidět jednoho, každého z vás, kdybyste dopadli takovýto lidi, takovýto zrůdy, takovýto nelidi, jestli by se s nimi zacházeli v rukavičkách. Samozřejmě, že ti lidé se nepřiznají,
z nich se to přiznání musí vytlouct. Další věc. Okamžitě se k tomu přihlásil Islámský stát. Islámský stát se přihlásí ke každému teroristickému činu, který je proti neislámským zemím, protože vyhlásil válku všem křesťanským a vůbec neislámským zemím, takže se přihlašuje automaticky ke každému teroristickému činu. Já jsem přesvědčen o tom, že Islámský stát o tom neměl ani ponětí. Další věc, ti Tadžikistánci prý byli imigranti v Ruské federaci a byli někým osloveni. Samozřejmě, že ruská strana obvinila z toho Ukrajinu. Ukrajina tvrdí, že s tím nemá nic společného. To je celkem jasné, že budou tvrdit. Mně to v tuhle chvíli je naprosto jedno. Objevil se tam někdo, kdo nabídnul těm lidem veliké, na ruské poměry veliké peníze, za které měli zabít co nejvíc lidí. Tajné služby mi měly pracovat, aby ty, kdo byli zatím, aby zjistili a aby byli potrestáni. A je mi jedno, jestli zatím byl Islámský stát nebo muslimové jako takový nějaká skupina, nebo jestli to byli Ukrajinci, nebo jestli to byli Marťani, mě to je jedno. Ale mělo by být vypátráno a odpovědnost by měli nést ti, kteří tohle objednali. Oni si to neumysleli. Já jsem se dočetl, že ti lidé byli na tom velmi špatně finančně, takže oni šáhli po těch penězích. Ani nevím jejich vyznání, to jsem se nedočetl. A pak tam taky psali ty lidi, jak se s nimi zacházelo. No, jak by se s nimi měl zacházet jinak, v rukavičkách. Také tam psali, že měli fousatí ti muži. No dneska už se tam objevila informace, že si ten vous přilepili právě proto, a to asi dostali v podstatě doporučeno nebo nařízeno dokonce, právě proto, aby byli podobní těm muslimům, těm islamistům, těm džihadistům. Takže je to opravdu velká tragédie. A já jsem přesvědčen o tom, že ti, kdo tohle to naplánovali, tak sedí jako ctihodní občané někde v bílý košili a kravatě a hrajou si na obchodníky. Přitom jsou to obchodníci se smrtí. Byl bych moc rád, kdyby byli vypátráni a potrestáni. Takže to byla tato věc, která mě velice nadzvedla, protože já nemám rád násilí, nemám rád zabíjení, navíc nevinných lidí, nevinných obětí, kteří měli jenom tu smůlu, že byli v nepravou chvíli, na nepravém místě. Jsem zvědav, jak to bude dlouho trvat. Vemte si, že 21. prosince, tedy před čtvrt rokem, proběhla tragédie na Filozofické fakultě. Okamžitě byl znám viník, byly známy oběti. Dodnes jsem se nedočetl závěrečné vyšetřování policie, jak to všechno bylo. Za to jsem se dočetl od jednoho policisty, který tam byl v tu chvíli, jak se s ním zacházelo, jak se s těmi policisty vůbec zacházelo ze strany vedení. Takže ten policista od policie odešel. Na základě toho 21. prosince. No samozřejmě, když jsem si to přečetl, tak jsem říkal, jsem zvědav, jak zareaguje Rakušanovo ředitelství policie pro tu Prahu, nebo tam, kam patřil. No a zareagovalo přesně tak, jak jsem očekával. Napsal, že ten policista neodešel sám, že byl vyhozen a že byl vyhozen proto, že spáchal trestný čin a že bude vyšetřován gipsem a bude souzen a já nevím, co ještě za to, že spáchal trestný čin tím, že vstoupil do politické strany. On vstoupil do KSČM, ale podle služebního zákona policisté a vojáci nesmí být v žádné straně. To, že spousta těch policistů, spousta těch vojáků dělá všechno pro jednu nebo maximálně nějakou koalici stran, to je nepodstatné, ale
Podstatné je, zdali tento člověk do té KSČM vstoupil před tím, než opustil řady policie, anebo potom. Ale já jsem to čekal, jakmile jsem to četl od něj, to prohlášení, tak jsem čekal, že s podobným něčím přijde ředitelství policie. Víte, proč jsem to čekal? Já, mnozí to jistě víte, někteří z vás to poslouchají, mám už 10 let každou neděli takový historicko-naučný pořad, kde připomínám důležité události, nejenom u nás, ale i ve světě. A teďka v současné době dělám národní obrození a dělám buditele. A tam se stalo přesně totéž. Byl tam jeden katolický kněz, budu o tom mluvit v neděli, který byl vlastenec a který on sloužil u toho u křižovníků s červenou hvězdou, kde při vstupu musel podepsat takzvaný věčný slib, že bude vždycky sloužit jenom tomuto řádu a nebude proti němu a nevystoupí. Ale on po praxi zjistil, co se tam děje, jak se tam chovají ty kněží tohoto řádu, tak požádal o propuštění ze služeb tohoto řádu, tedy řádu křižovníků s červenou hvězdou. Řešila to až arcibiskupská konzistence, nebo jak se to tam nazývá, a tam mu to bylo zakázáno, že nesmí vystoupit z církve sám. Ale v zápětí bylo veřejně ve všech katolických chrámech a kostelech čteno prohlášení, že tento kněz byl z církve exkomunikován, to znamená vyhozen. Přesně to mi připomnělo ten případ tohoto policisty. On dal výpověď, oni mu ji nevzali, když to vemu normální mluvou, ale aby byli jo, tak ho vyhodili jakoby sami. Jenomže ten kněz už dávno předtím přestal v tom řádu pracovat a živil se jako civil. Takže nevím, jak to dopadne s tímto policistou, určitě dobře ne. Takže to je další věc, kterou jsem chtěl se s vámi o ní podělit. Mám tady potom ještě další věc a to je to francouzské vyhrožování pozemní armádou na Ukrajině. Víte, budu se o tom bavit ve středu s panem Števcem a já se osobně domnívám, že pokud by k tomu Macron sáhl, takže by to byl otevřený konflikt s NATO. Ruská strana už o tom jasně hovořila, že už se připravuje na toto střetnutí, to znamená připravuje mobilizaci, válečná výroba se zvýšila. Vážení, já jsem přesvědčen, že každý konflikt Spojených států, protože NATO jsou Spojené státy plus evropské země, takže každý konflikt s NATO a s západními zeměmi musí zákonitě vyústit v jadernou válku. Jenom blázen by měl v rukávě taková esa, jako jsou jaderné zbraně, a nechal by se porazit konvenčními zbraněmi, aniž by je využil. Nechal by zničit svou zem, rozkrát svou zem, zotročit svou zem, tak jako zotročili celý východní blok. Nevěřím tomu. Za prvé, Rusové jsou vlastenci na rozdíl od nás, protože většina národa tady u nás vlastenecká není. A jinak mají, Rusko má asi 140 milionů obyvatel, Evropská unie, když nepočítám Američany, tak Evropská unie má asi 500 milionů lidí, takže tam je nepoměr úplně jasný. A hlavně vojenský je na tom, státy NATO jsou na tom asi sedmkrát, že jsou sedmkrát silnější ve všech oblastech.
to znamená v pozemních vojskách, v námořnictvu, v letectvu, tak silnější než Ruská federace. Takže konvenčními zbraněmi by Ruská federace nebyla schopna se ubránit, nehledě na to, že má tak dlouhou hranici, že ji nemůže obsadit úplně celou vojáky, takže by hrozilo, že to poteče ta hranice jak cedník. A každý stát, který ví, že má být zničen, tak si sebou veme ten druhý. A proto já mám z toho ohromný strach, že tyto hrátky, takové ty bití se v prsa jako gorilí samci, takže může přebyt. Já jsem koukal, já mám rád přírodní filmy, koukal jsem na ty gorily a oni ti samci, když bojují o to teritorium, a tady to není o nic jiným než o teritoriu a o politickém směřování, zkrátka je rozkrás celý nerostný bohatství Ruska, tak mezi sebou nejdřív před sebou tancují, zastrašují jeden druhýho a mlátějí se do prsou, kdo vydává větší rány, ten je mocnější a silnější. Takže toto plácání nebo bušení do prsou teďka je z obou stran, jak z Ruské federace, tak ze strany NATO. A ty gorily potom nakonec se na sebe vrhnou, až ta jedna gorila v tom boji prohraje. Mnohdy přijde o život, protože ti gorilí samci mají zuby jako šavle a oni se nešetřejí, oni do sebe rafají. A já se přesně tohohle toho obávám, že se přestane mlátit jedna i druhá strana do prsou a pustí se do sebe a jakmile tomu dojde, tak je to konec Evropy. Protože každý stát, který by začal prohrávat, i když by to původně v plánu neměl, tak tu jadernou zbraň použije. Takže to je další věc, ze které mám strach. Třetí věc, o které bych si chtěl s vámi, nebo kterou bych chtěl tady komentovat z mého pohledu, všechno to, co já tady říkám, tak to jsou mé pohledy, mé myšlenky, mé názory. Proběhlo první kolo voleb na vedlejším Slovensku. Já jsem tady měl několikrát kandidáta na prezidenta Štefana Harabína, moc jsem mu přál, aby uspěl v prvním kole, aby se dostal do druhého kola. On už byl několikrát, mám dojem, že po třetí byl tentokrát na třetím místě. A předtím byl velkým favoritem ve všech sázkových kancelářích, byl největším favoritem Pellegrini. Ovšem, Pellegrini je spolčen a v podstatě s FISem, se směrem, vždyť se odtrhla část směru a založil si Pellegrini, když odstavili Fica s tím Kuciakem od moci, tak založil si ten hlas, tak musí vyhrát Korčok. Protože to je čirý globalista, to je Čaputová v kalhotech. Poslušná loutka. A vysvětlete mi, vážení posluchači, jednu věc. Těsně před těmi volbami měl Pellegrini ohromný náskok. Ale v těch volbách prohrál. A dneska jsem se dočetl, že velká část, protože mají korespondenční hlasování, tak ne korespondenční, ale hlasově, že přišla ze Spojených pro Korčoka ze Spojených států. Je to podivné. Já jsem toho názoru a ode dneška a zase naštvuně naše posluchače, kteří jsou v zahraničí, ale já mohou to být čeští vlastenci, ale žijí v zahraničí. Já se přikláním, 100% se nyní přikláním k tomu, aby ve volbách mohli hlasovat pouze lidé žijící trvale na území státu, ve kterém volí představitele. Pokud někdo žije 20-30 let v zahraničí, tak většinou má dvoje občanství. Já jsem i proti tomu, aby měli lidé dvoje občanství. Tak jsem buď Čech, nebo jsem třeba Němec. A nebo jsem německý Čech, nebo český Němec. Ale nemůžu přece mít dvě občanství. Je to nelogické, nesmyslné, zavádějící. Jak se tím pan kníže vytahoval, že má pět občanství, že je světoobčan? Ne. Jedno občanství, nežiješ tady, tak o něj přijdeš, požádej si o druhé někde, kde žiješ, ale vol si tam. Nebudeš přece volit někde, kde si 30-40 let nebyl, informace máš zprostředkované,
neznáš tady život, neznáš tady poměry. A tyto hlasy ze Spojených států rozhodly o tom vítězství Korčoka v prvním kole. Takže už jsem dneska dostal ze Slovenska jeden mail, proč teď nepodporujeme Pellegriniho. Ale vážená paní, nám to napsala nějaká vážená paní, volby byly, teďka myslím, že v pátek. V sobotu jsem nevysílal, v neděli mám pravidelné čtení, takže dneska je první den, kdy můžu hovořit a samozřejmě podporuju Pellegriniho proti globalistickému zmetkovi Korčokovi. V minulých volbách, prezidentských minulých volbách na Slovensku, to měli globalisti mnohem jednodušší, protože proti sobě se jim podařilo dostat do druhého kola dva své kandidáty. Oba dva byli jejich koně. A protože potřebovali tam mít ženskou, ženský jsou mnohem poslušnější, mnohem méně spurné, tak ten, myslím, že Štefovič se jmenoval, nebo tak nějak, tak se nakonec vzdal a prezidentkou se stala Čaputová. Současné volby jsou poněkud jiné. Je tam na jednu stranu Pellegrini, který je zatím v současné době ještě stále předsedou slovenského parlamentu a předsedou koaliční strany parlamentní, teda vládní. To znamená, že lze předpokládat, že by nedělal, co by prezident, věci, které by šly přímo proti premiérovi. Korčok samozřejmě okamžitě. A teď si uvědomme, že na Slovensku mají ústavě klauzuly, že prezident republiky může odejmout premiérovi zahraniční politiku a provádět zahraniční politiku sám. To znamená, že by premiér nemohl jezdit na zasedání, dejme tomu, Evropské nebo Rady Evropy, ale jezdil by tam prezident, nemohl by jednat v Vyšegrádské čtyřce, která už v podstatě neexistuje, už jí zvoní hrana. A toto vše by dělal globalista. Takže vážení posluchači ze Slovenska, pokud chcete udržet ten skvělý trend, který jste si nasměrovali zvolením Fica a Smeru, prokažte znovu svoji odvahu, svůj rozum, cit a vlastenectví tím, že nebudete volit Korčoka, ale budete volit Pellegriniho. Za 14 dní jsem velmi zvědav, jak to klání na Slovensku dopadne. Tak a teď mám poslední věc. Jak vidíte, měl jsem toho na srdci hodně. Poslední věc, se kterou bych se s vámi chtěl podělit. Já už jsem tady někdy v minulých pořadech na dopisy posluchačů říkal, že jsem byl ve spojení s Milanem Zadělákem, který byl nějaký čas na Krymu a monitoroval tamnější situaci v době, kdy se naše sdělovací prostředky předháněly v tom, jak Ukrajinci skvěle bombardují Krym. Takže jsme původně se snažili o přenos přímo z Krymu, ale tam byla tak špatný signál, že to vůbec nešlo, tak jsme se s Milanem Zadělákem domluvili, že jakmile se vrátí, že mi dá vědět. No, já jsem věděl přibližně, kdy se má vracet, čekal jsem, jestli se ozve, neozval se, tak jsem mu ovolal a říkal jsem, Milane, práce všech médií je co nejrychleji informovat. A tak jsem mu navrhl minulý týden, když se vrátil, že zruším pořad na dopisy posluchačů a udělám aktuální pořad o tom, jak to vypadá na Krymu právě s Milanem Zadělákem. A Milan se mi zatím neozval, tak jsem mu volal v pátek nebo v sobotu a říkal jsem, Milane, pojď udělat ten pořad v pondělí, ať je to čerstvé a to. A představte si, on mi říkal, já nemůžu, mě to zakázala Iveta Richtaříková.
Protože před časem se nějakým způsobem Iveta Richtaříková dostala k Milanu Zadělákovi, kterého jsme objevili pro média my, a přetáhla ho k sobě, přičemž nám to je úplně jedno, ať si vystupuje, kde si vystupuje, Ivanka to chvíli u ní vystupuje taky. Jenomže, jak mi Milan Zadělák vysvětlil, tak Iveta mu řekla, že vůbec nic nemá proti tomu, aby vystoupil na Svobodném rádiu, ale až poté, co vystoupí u ní na tom YouTube kanále. A že si to nepřejí sponzoři, kteří sponzorovali ten zájezd na ten Krym. Já nevím, který to byli sponzoři, vím teda částku, to vím, ale nebudu ji říkat, ale nevím, který to byli sponzoři. Ale byli to podivní sponzoři, vážení. Každý sponzor má přeci největší zájem o tom, když už něco platí, aby se o tom vědělo v co nejvíce největším počtu lidí. Iveta Richtaříková, když měla pořad s Milanem Zadělákem, tak tam bylo asi 3000 zhlídnutí. U nás jsme tam měli 40 tisíc zhlédnutí. Není to mnohem a mnohem velikánský rozdíl? Tady se informace o sponzorovi dozví 3 tisíce lidí, u nás 40 tisíc lidí a i víc. Vemte si, že u některých pořadů, například s Ivanem Kratochvílem, s panem Jaroslavem Števcem nebo s Vladimírem Štěpánem, tak ty shlédnutí se počítají na stovky tisíc. A to je přeci rozdíl mezi 3000 a stovky tisíc. Takže já tomu nerozumím. Když se začínala v 18. století novinařina, tak tam byl člověk, který vymyslel reklamu a vymyslel reklamu jako takovou, protože do té doby to neznali a nikdy se to nedělalo. No a on to vymyslel, jmenoval se Barnum. A jiný novinář potom prohlásil, neznám starší věc než jeden den starou novinovou zprávu. Co tím chtěl říct? Jestliže některé noviny zveřejní nějakou žhavou informaci jeden den a ty druhé noviny to nestihnou a zveřejní to druhý den, tak už to nikoho nezajímá, protože si to všichni přečetli ten první den. To znamená, že mi Milan Zadělák řekl, já nemám problém, paní Richtaříková taky nemá problém, abych u tebe vystoupil, ale až po té, co vystoupí u nich. To znamená, že já bych tady dělal pořad, který o záležitostech, které už byly probrány. Teď nehovořím o úrovni, protože si to každý můžete poslechnout. Jo, ta úroveň, novinářská úroveň těch rozhovorů je naprosto rozdílná. Jo? To každý si to můžete poslechnout. Ale já opravdu nechci přebírat staré zprávy. A tak je mi líto. Sponzoři se budou muset spokojit s těmi málo lidmi, kteří to uslyší. Takže asi tohle tady bylo. A jenom bych ještě dodal, že úplně nejvíc zhlídnutí přes 150 tisíc měl tehdejší pořad Štrasburské memorandum. Bylo to poskytnuto od biskupu Cyrila Metoděje, bylo to před zhruba 9-10 lety, tam to bylo přes 150 tisíc, asi 150 tisíc, protože tam se hovořilo, co se tady v těchto následujících dekádě, v těch 10 letech, co se tady všechno bude chystat. Tehdy byly to dva pořady, když jsem to četl, dávali jsme to, nebo Martin to dával na YouTube, tak mi lidi psali, že jsem blázen, že tohle to jsou nějaký vejmysly nějakých kněžourů, že to není pravda, ale ono se to přesně vyplnilo a plus mínus krátké období se vyplnily i ty data, která tam byla uvedena. Protože na inkluze školství, když jsem říkal, že tam mají naplánovanou, to je přece zrušit zvláštní školy,
Podívejte se dneska. Jak jde školství dolů? Když jsem říkal, že se bude dávat na roveň všechna náboženství, včetně islámu s křesťanstvím, a že papež bude, František bude žehnat i muslimům a bude podporovat pačajámu a různé tyhle ty domorodé pohanské, jsou to pohanské náboženství, tak mi nadávali věřící. No podívejte se, ono to tak je. Ono to, a takže tento pořad měl nejvíc slídnutí úplně vůbec ze všech, které jsme dělali. A já se domníval, víte, nám je úplně jedno, kdo co dělá. Já se nestarám o to, jestli někdo jiný si tam říká to nebo tamto. Je to každýho zodpovědnost. Já mám rád, když ti lidé, které já si zvu, tak když tady o tom problému hovoří. A je mi jedno, jestli o jiném problému, nebo jestli to hovoří někde jinde. Je mi to jedno zkrátka. Ale ještě se mi nestalo, aby mi někdo řekl, já k tobě půjdu, ale až to bude odvysíláno u Richtaříkové. Víte, my jsme i Ivetě Richtaříkové, když tady byla u nás, vycházeli všemožně vstříc. Za stejných podmínek jako my, tak jsme ji opravdu dělali pomyšlení. Nechtěla mít pátky, soboty, neděle, ty víkendy, nechtěla mít pracovní, tak je celá ta léta měla volná. Já jsem neměl celá ta léta jednu volnou neděli, když jsem byl zdravý. A najednou udělá takovou věc, že zakáže, aby Milan šel k nám dřív než k ní. Je mi to moc líto. Moc líto. Na druhou stranu se tomu Milanovi nedivím, protože jestliže mu ty sponzoři nějací, nebo kdo to byl, nevím, zaplatili ten výlet na ten Krym, ten pobyt na Krymu, protože ono to není nic jiného, tak je celkem jasné, že chtějí z toho mít aspoň nějakou publicitu. Ale přesně toto já nechápu. Žádný sponzor by neodmítl, vemte si, jenom kdyby tady byla televize Barrandov, která má 0,0 sledovanost a nějaký sponzor by řekl, ne, já to nechci mít na ČT, která má trojnásobnou sledovanost, já to musím mít na tom Barrandově. Já nevím, jestli by to nějaký sponzor udělal, aby si takhle zužoval z okruh těch lidí, kteří by o tom měli vědět. Nicméně stalo se. Takže je mi to moc líto, ale já nebudu paběrkovat. Víte, já už jsem starý chlap, který nemusí nic. Já nemám žádné ambice. Já si můžu dělat to, co uznám za vhodné. A jsem docela hrdej. Já jsem se nikdy před nikým nesklonil a taky jsem dostával a dostávám přes prsty pěkně. Ale nikdy jsem se nesnížil k tomu, abych u někoho žebral. A nebo abych s povděkem bral okousaný krajíc. Takže vážení, asi tak. No a protože mám ještě chvilku času, tak já vemu, koho jiného volá Pepa ze severu, tak já ho vemu, než bude přestávka. Tak Pepo, povídej. A, dobrý večer, vážený pane kapele. No, mrzí mě to i s tou Ivetkou, i s tím Milanem, to je jasný, ale řekl se to správně. Každý má svobodnou volbu poslouchat, koho chce a co chce. A za to vám právě srdečně od srdce chci poděkovat, konkrétně vám, Vladimíre, vážený pane kapale, za tu vaši pravdu, protože celý ty roky, když člověk mluví pravdu, a pak si přejede na nějaký jiný program nebo jinýho jakoby posluchače a poslouchá ho chvíli, tak zjistí vlastně, že tu lež, jo, ta se vždycky odhalí. A vy jedete, já vás poslouchám od začátku, a vy jedete prostě pořád tu stejnou vlnu, protože mluvíte pravdu. A o tom to je. A hájíte pravdu. Jako mistr Jan Hus. A já vám za to chci osobně moc poděkovat z celého srdce a přeju vám hodně moc zdravíčka a jsem opravdu rád, že Svobodné rádio existuje.
Děkuju moc. Děkuju, Pepo, to zdraví budu potřebovat. To přání, to je to nejdůležitější právě, protože to zdraví už v těch 75 letech začíná trošku haprovat. Já to vidím na mým taťkovi, takže právě proto ještě víc vás obdivuju, vážený pane Vladimíre. A moc si vás vážím, opravdu z celého srdce. Děkuju, Pepo. Jste opravdu pro mě osobnost tohohle národa. A nebudu zdržovat, už se blíží 8. hodina a já vám za všechno moc děkuju, to jsem vám chtěl říct. No a já zase děkuju vám, že jste takový věrný posluchač, protože vy patříte opravdu k těm, řekl bych, kmenovým posluchačům Svobodného rádia, protože nás posloucháte od začátku. Ano, od začátku a Soňa mi říká, že jsem takový maskot. Ano, to říká Soňa, ano. Tak jo. Tak se mějte a děkuju moc. Děkuju moc, taky děkuju. Já vám děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak a já se podívám, jestli tady jsou nějaké SMSky. A jinak, vážení posluchači, já se znova omlouvám, ale měl jsem toho na srdci opravdu hodně a domnívám se, že to byly všechno důležité záležitosti, důležité věci, takže na tu diskuzi budeme mít potom po přestávce celou tu dobu a budu se snažit odpovědět na co nejvíce otázek, to vám slibuju. Tak teď se podívám na první SMSku, kterou tady mám. Tak tady telefon nejdřív. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Jo, a budu se snažit odpovědět na co nejvíce otázek. Prosím vás, to je pan Kapal. A kdo asi jiný? Výborně, tady Jirka z Hradce. Mě jenom tam zarazilo jedna věc, ten začátek. Že jste říkal, že máte dokázat, že jste tam měl ty... Moment. Musíte si to rádio slyšet, protože my slyšíme sami sebe a neslyšíme vás. Jenom tam zarazilo jedna věc, ten začátek. Říkal... Tak já nevím, já myslím, že tohle to nemá smysl. No, prosím vás, takhle. Šlo mi o to, že... Tam jste říkal, že máte dokázat, že to usnesení soudu, že jste tam měl vyvěšený. Ano. No, tak mně to připadalo prostě celý uhozený, protože to je věc, vlastně oni, když něco nařídí, tak by to měli kontrolovat. Měli, ale já vám znovu říkám, v tom, co nám teďka přišlo, tak bylo, že musíme dokázat, že jsme to tam měli. Nesmyslnost, ano, proto jsem o tom hovořil, nesmyslnost. A teďka, vemte si, vy pak zaplatíte nějakou pokutu a oni po vás, že abyste dokázali, že jste ji zaplatili, je to celý hozený. Nemůžete... Ne. Když zaplatíme tu, to není pokuta, to je správní poplatek nebo poplatek soudu, no tak máme důkaz s bankovním převodem. Že jo, my máme důkaz s bankovním převodem, ale když my jsme na své stránky vyvěsili tak, jak nám nařídil soud, ty stránky, jo. No tak důkaz máme jenom ten, kde to čte, tak kdo by nám to mohl dosvědčit. My to máme samozřejmě v archivu všechno, jo, jenomže v tom archivu není uvedeno, kdy jsme to tam dávali. Vemte si to za dobytky, oni vám můžou... že jste upravili dodatečně a nějaký takovýhle voloviny. No nemůžou, protože ten rozsudek máme písemně. Já vím. A ten se dá porovnat s tím textem, který tam je, takže to není možný upravovat. To ne, ale jak my máme dokazovat, že to tam bylo, to já taky nevím. No mně to připadá prostě celý uložený, to je to samé, jako kdyby vás obžalovali z vraždy, abyste dokázali, že jste nikoho nezabil. To je úplně... Ano. Ano, je to zvůle, no co si budeme povídat. Takže hele, díky za zavolání, mám stejný názor jako vy, protože oni si můžou dovolit všechno a já si teďka už budu muset jít trochu napít, nebo začnu tady pokašlávat, že mi škrábe v krku. Proto se zatím stáli zdraví a nějak to vydržte, ale nevím, jak tohle ven. Mně to připadá, protože by idiot. Idiocie, mě taky. No. Idiocie a úmysl. No. Tak dobrý, jo. Já vás, pane Kapele, prosím vás, držte se.
Jo, děkuju a dobrou noc. Totiž blbě vidím, takže se chystám furt, že vám napíšu, protože ty vaše četby a ty údaje o těch teďka ty buditele a takhle, to je prostě něco úžasného. Děkuju, dá to hodně práce. Tak jo, já budu muset končit, abych si šel trošku odpočinout. Promiňte. Ne, mějte se moc hezky a nashledanou. Taky po přestávce a jsem zase tady a přeji ještě jednou všem posluchačům, kteří vydrželi u počítačů, dobrý večer a podívám se na další SMSky. Jen co se mi to tady otevře. Tak. Tady mi psal, jenom co se mi to otevře. Zdravím, pane Kapole, na světě vždy existovalo zlo, dnes obohaceno o neskutečnou lidskou hloupost. Ta se nevyhýbá ani soudnímu systému. To není o vzdělání, opravdu inteligentní lidé by se vůči vám takové nespravedlnosti nedopustili. A ty zlé časy se určitě jednou obrátí, možná se toho už nedožijem, protože násilí není věčné. A dnes se opět používá násilí, jednou to skončí, historie to dokládá, pořád dokola. Nové generace to nakonec pochopí, i když dnes jim vymyli mozečky. To bylo vždy. Podepsán je. Ano, máte pravdu. Historie, on už to říkal historik a spisovatel Miroslav Vondruška, nebo Vlastimil Vondruška, ve své knize jedné psal, že i to neštěstí, které teď poskytuje Evropu, mám na mysli Evropu v Evropské unii, a ta invaze těch muslimů, kteří chtějí zničit Evropu, tak že už tady jednou byla a že se z toho Evropa jednou oklepe. Víte, ono to ale někdy trvá třeba 100 let. A za těch 100 let už ti lidé ten vzdor v sobě mít možná ani nebudou. Víte, já nejsem věřící, ale přečet jsem si Bibli, Starý i Nový zákon, protože ji beru jako historickou četbu. A když jsem se dočetl, že Mojžíš vedl otroky z Egypta 40 let, tak jsem si říkal, to jsou dvě generace. A proč tomu tak bylo? No za ty dvě generace se totiž z těch lidí to otrocké myšlení už ztratilo. Ta první generace, ta v sobě měla pořád ten strach z toho pána, byli tak naučení. Ta druhá generace to od té první generace převzala, ale ten strach z té nadvlády, z toho panstva, z těch otrokářů, v tomto případě to byli Římané, tak ale už ne úplně. A ztrácelo se to zemi. A ta třetí generace, která potom nastoupila, když našli tu zemi zaslíbenou, tak ta už myslela svobodně. No a druhá věc, já už to tady říkal náš posluchač první v polovině, dělám to národní obrození. Národní obrození trvalo 100 let. Byly tam tři generace buditelů. Ta první generace buditelů, ta to odnesla. Ty byly perzekuováni, zavíráni, vyhazováni z práce. Ta druhá generace, ta už, a věřilo jim málo kdo jim věřil, těm prvním buditelům a obrozencům. A to byli opravdu stateční lidi. Ta druhá generace, ta už tam měla, především na vesnicích, měla víc, řekl bych, příznivců dnešní terminologií, víc lidí, kteří se k tomu přikláněli a taky ta vesnice vždycky byla tradičnější, to znamená, že se tam ta němčina tak neuchytila. No a ta první generace byla trpěla výsměchem. Všichni se jim smáli, protože všichni ti takzvaní tehdejší vzdělanci mluví německy a ta úplně vyšší vrstva se snažila mluvit francouzsky, protože už i němčina byla pro ně málo, tak francouzsky. Ta druhá generace, tu a tam už se i někdo z těch odpůrců tak se v podstatě zamyslel nad tím, že oni možná mají něco pravdu. A ta třetí generace, to už bylo naprosto opačně. Tam ti buditelé byli vážení a ti, kdo nebyl vlastenec, tak byli v podstatě opovrhováni.
No, ale trvalo to 100 let. A my na to 100 let nemáme. Jo, takže nevím, věřím tomu, že jednou se to tady otočí, ale nevěřím tomu, že se toho dožiju. Víte, můj táta zemřel brzy v 83. roce a bylo mu 57 let na následky Jáchymova. A ten mi říkal, hochu, ti se tady budou, měl na mysli komunisty, ti se tady budou držet opravdu 100 let. Ani ty se toho možná nedožiješ, že půjdou od válu. No podívejte se, táta se toho nedožil, ale já jo. No a já dneska říkám, že se to taky jednou otočí. Ale já už se toho určitě nedožiju. Protože vůle na to, aby se lidé postavili vůči masově, aby se postavili vůči svinstvu, tak ta vůle je tady čím dál tím menší. Ono to je taky tím, a řeknu ještě jeden příklad. Je to asi tak 12, 13, možná 14 let, já už si to přesně nepamatuju, kdy jsem seděl v zastupitelstvu vedle jeho dlouholetého kamaráda, tehdy poslance za sociální demokracii Standy Humla, už je taky na pravdě boží, vzal to, byl hodně mladší než já, ale vzal to krátce, pravděpodobně nepřežil Pfizera a následný covid, ale to nemám jistotu. A ten říkal, že si tehdy Sobotka, když se dostal k moci, tak si nechal udělat pravdivý, tajný, pravdivý výzkum veřejného mínění o tom, kolik lidí by chtělo vystoupit z Evropské unie. Tehdy byli totálně překvapení, že to bylo 83%. A teď je to asi 4 roky, ti lidé, tehdejší, spousta těch mých kamarádů v té době, co byli starší, už tady nejsou. Nastoupili noví, mladí, kteří už mají od školy vymytý mozky. A teď už to bylo jenom asi 49%. To znamená, že ti mladí, já to vidím i na svých vnucích, tak ti už si nedovedou představit, že by se nemohli sebrat, sednout do auta a jet se třeba podívat do Monaka. A proto potřebují Evropskou unii. To, že nás Evropská unie z nás udělá otroky, jim je jedno. Ale oni mají svobodu. Teďka jsou trošičku nahlodaní tími vnuci tou elektromobilitou, protože vědí, že s těma elektromobilama to bude horší a horší a jsou taky šíleně drahý. Jo, ale přesto by hlasovali pro setrvání v Evropské unii právě proto, že rádi cestují a nemusí mít k tomu žádné pasy a prohlídky a tak dále. Takže ono to nebude tak jednoduché. Ale věřím tomu, že jednou se toho ti moji vnuci určitě dožijí. Tak jdeme dál. Tady mi nějak pan Straka vynadal, že jsem řekl, že volby na Slovensku jsou korespondenční, nebyly korespondenční, máte pravdu, to mi ujelo. To byly ty hlasy z těch zastupitelstev, tak jako to bylo u nás, že se muselo volit třeba ve Spojených státech, se volilo na těch zastupitelských úřadech. Jo, takže to nebyly korespondenční volby, ale co je fakt, a to jsem se dočetl na mainstreamu, že rozhodující pro vítězství Korčoka byly hlasy ze Spojených států. A psali to slovenské, nějaký slovenský noviny. Takže ono i na těch zastupitelských úřadech to je všelijaké, těm lidem to tam je jedno. No, já jsem přesně, pane Strako, já jsem zastánce toho, že o osudu vlastního státu by si měli rozhodovat lidé, kteří v tom státu žijí trvale. Samozřejmě ti, co jsou třeba na 2 měsíce na stáži nebo na práci a zase se vrací, tak ty by mohli volit na těch zastupitelských úřadech. Ale lidé, kteří tam žijí 40 let a vůbec neznají, kolikrát ani tady nebyli, se podívat. Já mám třeba jednoho známého, který je v Melbourne, je tam 48 let, je to starý, velmi starý pán a za celou tu dobu nebyl ani jednou v České republice. A vůbec neví přesně, co se tady... On si to se najde samozřejmě, protože to je člověk, který se o to zajímá, ale většina těch lidí to ani neví a najednou by mají volit. A když si přečtou mainstream, pustí si Českou televizi, no tak je jim to jasné, koho mají volit.
ty, který oni chtějí, tedy ty propagující, nebo ty, kteří jsou propagováni. Takže je to tak, ale máte pravdu, korespondenční volby tam nebyly. Tak, tady vypíše ze Slovenska, zdravím pán Kapal, u prezidentských volieb na Slovensku nie je korespondenčná volba. Oni organizovali vlaky zadarmo zo zahraničí a dokonce aj letadla. Zdravím, zase na Slovensku mal prezident pravomoc chodit jednat do zahraničí, až prezident Schuster dal tuto pravomoc premiérovi. S pozdravem Petr Stanavy. Ano, máte pravdu, ze začátku to tak bylo, ale já jsem mluvil o současné době a o tom, to jsem se dočetl na Alternativně slovenské, že tady hrozí v případě zvítězství Korčoka to, že by si to zase vzal Korčok zpátky, tak jak to Schuster dal premiérovi, tak on, že by si to vzal a že by určoval zahraniční politiku Slovenska, která by mohla být úplně rozdílná s politikou zahraniční, kterou by chtěla provádět vláda. To nebezpečí na Slovensku hrozí. A proto si myslím, že je nutné volit Pellegriniho. Tak tady mi píše Katarina. Drahý pane Vladimíre, omlouvám se, že jsem vám zkazil narozeninový den svým článkem, kterým jsem reagovala na zprávy Seznamu. Netušila jsem, že to nevíte. Tak se ještě jednou omlouvám. Nicméně je důležité, aby veřejnost nezůstávala lhostejná vůči těmto není nikdo, kdo nám pomůže. Jen společné úsilí a podpora veřejnosti mohou posilit tlak na změnu ochranu lidských práv v rámci systému justice. Teď je nejvyšší čas jednat, aby byla demokracie znovu obnovená a respektována. Budu za vás bojovat, až dokud se neumluví a neodškodní. Mějte se, jak nejlépe to jde, sílu do dalších dní, píše Katarína. Ale já jsem neměl zkažený den. Já nejsem člověk, který by si nechal zkazit. Takhle já ty narozeniny nijak neslavím. Jo? To za prvé, protože v věku ty narozeniny už jsou trestným činem. Jak já říkám, že narozeniny v tomhletom věku jsou trestný čin, takže ty by se měly trestat a ne slavit. Jo, takže to určitě ne, ale opravdu jsem si to přečetl právě až z toho, co jste posílala, a docela mě to zarazilo, jak už jsem o tom hovořil, fakt, že to na Seznamu bylo, na Seznam zprávách bylo, aniž jsme to měli ještě mi v ruce. Jo, takže jsem zvědav, jestli to bude mít nějaký ohlas, ale obávám se, a oni to moc dobře vědí, že ono se říká, že čas zahojí všechny rány. A tahle ta křivda, byl to politický proces, jo, oni to tam i napsali, že to byl politický proces, to jsem tam prohlásil, nic jiného to nebylo, tak pomalu a jistě se začne stávat normou. A z toho já mám strach. To mě kazí náladu. Ne vy, Katarino. Zdravím, přijde mi zvláštní, že vám to přišlo až nyní, když se změnila situace na východě. Děkuji za vaše rádio, Martina Spíště. No, já nevím. My jsme dostali informaci, teda respektive Josef Skála dostal informaci od svých právníků, že 24. ledna bylo sezení Nejvyššího správního soudu o tom našem dovolání, ale nevěděli výsledek. Já jsem ten výsledek předpokládal, protože nepůjdou přece sami proti sobě. Nicméně nejsem si jistý, jestli oni, ten Nejvyšší správní soud, má nějaký termín, dokdy musí to těm účastněným stranám poslat nebo nemusí. Vím o tom, to už jsem se o to dozvěděl, že třeba Ústavní soud vůbec na své kauzy nemá žádný časový omezení. Takže jsou tam třeba, a to kritizoval i ex-prezident Klaus, že jsou tam kauzy, které se táhnou třeba 10 let. Jo, takže to nevím, jestli mají. No zkrátka přišlo nám to až po 2 měsících. Skoro na den. Jo? 24. ledna rozhodli a 24. nám to posílali. Takže za 2 měsíce. Ale aspoň z toho vidíte, víte, kdo s jednou
se dostal do spáru soudní mašinérie a soudní mafie, tak ten teprve pozná, jak u nás funguje justice. Ta justice totiž vůbec nehledá nespravedlnost. Žádná justice nikdy spravedlnost nehledá, ale právo. Ani právo. A je jim jedno, co je napsané v ústavě. Takže já jsem ztratil veškerou důvěru v tento stát, protože tento stát není právním státem. Tento stát je státem svévole vládnoucí vrstvy a ta současná vládnoucí vrstva se tou svou 108. vážení chová jako feudální panstvo. Oni můžou všechno. A taky to dělají. Takže my zase děkujeme, paní Martino, že nás posloucháte. Protože kdyby nebylo posluchačů, tak bychom si tady mohli kafrat, co bychom chtěli a nikdo by to neslyšel, nikdo by se o to nezajímal dál. Takže z toho důvodu jsme vždycky rádi, když se za prvé zvyšují počty našich posluchačů a za druhý, když se o našich pořadech hovoří i mezi nimi a mezi sebou, protože to je nejlepší informační tok, když si posluchači mezi sebou vyprávějí. A tak se to rozšiřuje mezi lidi a je to důležitý, proto to děláme. Tak dobrý večer, pane Kapale, dodatečně přeji pevné zdraví a spokojenost k narozeninám. A nám všem v rádiu velké poděkování za vysílání. Vám všem v rádiu velké poděkování za vysílání. Světu mír, zdraví a děkuji Michal 62. Pane Michale, děkuji vám za přání a už to říkám po několikáté. To přání toho zdraví je mi zapotřebí právě v současné době a já jenom doufám, že to nějaký čas ještě vydrží. Teda to zdraví a tím pádem já. No. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale, a děkuji za to, že stále vysíláte. Měl bych dva dotazy k vašemu ohlášenému pořadu o Slovanech. Za prvé, hodláte se v něm věnovat i malé slovanské menšině, o které se moc nemluví, a to lužickým Srbům, kteří na sever směrem od nás, kteří byli na... A za druhé, hodláte také nějakým způsobem zmínit existenci původního slovanského státu v oblasti dnešního Ruska, zvaného Velikája Tartária? Mnoho historiků tvrdí, že neexistoval. Moje zkušenost je taková, že před lety jsem byl v okresním archivu v Mikulově a tam ve vstupní hale byly po stěnách vystaveny kopie starých map, kde se stát Tartárie byl rovněž zakreslen. A za třetí, jak to vypadá s panem Ševčíkem? Přijde do Svobodného rádia, děkuji za odpověď, zdraví Stanislav. Tak já začnu odpovídat na to. Samozřejmě, ten můj připravovaný cyklus, protože ten můj cyklus o národním obrození a buditelích se pomalu chýlí ke konci a připravuju právě ten cyklus Slovani, tak ten cyklus o těch Slovanech bych chtěl vzít i o těch nejmenších slovanských kmenech a národech, to znamená i o lužických Srbech. A co se týče, to je první otázka. Takže samozřejmě chtěl bych o nich taky hovořit a budu hledat materiály. Za druhé, o Tartárii. Veškeré historické materiály, které pojednávaly o Tartárii, tak prý údajně, a tohle to mám od nějakých badatelů, protože jsem se o to už zajímal, nikoliv od uznaných historiků, tak jsou právě zamlčovány. Ta Tartárie údajně měla být největším státem v tehdejším světě a měla být ohromná. Já se o té Tartárii samozřejmě budu taky zmiňovat, ale myslím si, nebo domnívám se, aspoň si pamatuju, že jsem to někde četl, že to byl mnohonárodní stát, to nebyl čistě slovanský stát, tam bylo těch národností i víc, ale byl to ohromný stát a byl docela přísně veden, co jsem se dovedl. Budu se také o Tartárii zajímat, to vám můžu slíbit. Měl jsem to v plánu. A třetí otázka, jak to vypadá s panem Ševčíkem, jestli přijde do Svobodného rádia. Pane Stanislave,
abych se vám přiznal, tak já mám teďka nějaké starosti, tady máme, takže já jsem na to, abych panu Ševčíkovi zavolal, zapomněl. Budu muset zavolat a budu se s ním muset zkusit domluvit. Na příští týden to určitě nebude, to už tady něco mám. Tedy na tento týden ten je plný, kromě čtvrtka, ve čtvrtek vůbec nevysílám, protože to jedu do Hodonína a hned zpátky a to se vrátím v noci, takže ve čtvrtek nevysílám. Ale zítra zkusím panu Ševčíkovi na příští týden zavolat, jestli by k nám nechtěl přijít. Nevím, jak bude reagovat, ale pokusím se. Teď jsem na to zapomněl, to se přiznávám bez mučení. Já nemám cenu, nemá smysl, abych si tady něco vymýšlel. Zapomněl jsem na to. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a posluchači. Pozdravuji Pepu a ráda bych se vrátil k jeho telefonátu ze čtvrtka minulého týdnu, kdy byl smutný, že potkává lidi, kteří nenávidí Rusy. Já když přijedu do Prahy, stává se mi bohužel to samé. Na Nově jsem viděla, že 80% Čechů chce zůstat v NATO. I kdyby to bylo cinknuté, je to smutné. Žádná evropská země nemá tyto výsledky. Tato válka jednou skončí a pak se bude zase rozhodovat. Vzpomněl jsem si na Schindlerovy listy, jak ti zachránění Židi šli a potkali vojáka. A ten se ptá, kam jdete. Na východ? Tam nechoďte. Tam vás nenávidí. Tak půjdeme na západ. Tam také nechoďte. Tam vás také nenávidí, říká voják. Tak mě tak napadá, že to z Čechy bude stejné. Jen s tím rozdílem, až budou chtít jít na západ, na salat, tak odpověď bude, tam nechoďte, tam na vás, ale ano, omlouvám se, ale já se na některé ty prázdné hlavy už nebudu koukat. Zdraví, Milena, PS. Mám už druhý den zapálenou svíčku za oběti v Rusku. Tak za to děkuju, paní Mileno, protože ti nevinní lidé si to zaslouží. Je to hrozně, já jsem to neznal, tohleto o těch Židech, abych se vám přiznal, je to velmi zajímavé, ale vím o tom z historických materiálů, o kterých jsem se zajímal, ale i z dokumentárních filmů, že těch Židů by nemuselo zemřít tolik, kdyby se třeba Spojené státy odhodlali je přijmout. Oni ti Židi nechtěli zůstat ve Spojených státech, ale Spojené státy si tam dali jakousi kvótu, tu naplnili a další Židy už nebrali. Takže se stalo, že veliká zaoceánská loď, kde bylo asi 2000 uprchlých Židů, tak že ji tam připlula ke Spojeným státům a nepustili do přístavu, musela se otočit. Tak chtěla přistát v Portugalsku, ve Španělsku, ale ve Španělsku nebo v Portugalsku, tam je nepustili, i když byli údajně neutrální, takže tam ukazovali, že musela přistát v Dánsku, kde jim dovolili teprve vystoupit na palubu a během 3 měsíců bylo Dánsko obsazené a všichni ti Židi, kteří utíkali před nacisty, tak byli pochytáni a většina z nich to byla daná do koncentráku. Takhle všichni byli dali do koncentráku a většina z nich to nepřežila. Takže my Češi to máme teďka velice těžké. Opravdu to máme velice těžké. Na západě s námi pohrdají, protože jsme pořád komunistický národ. Pohrdají s námi, jak je to jejich zvykem. Já to vidím třeba na Italech, ty si myslí, kdo ví, co nejsou, a přitom jsou to jenom navoněná bída, protože v té Itálii se mají lidi mnohem hůř, obyčejní lidi se mají mnohem hůř, než tady u nás. A to vím naprosto jistě. Ale přesto se na nás dívají z patra, jako na nějaké podlidi. Díky tomu, jak naše vláda nejvíc ze všech evropských vlád horuje pro Ukrajinu a proti Rusku, tak jsme, naše vláda a náš stát je tím pádem ze strany Ruska nenáviděný a označený jako nepřítel nebo nepřátelský stát číslo 2 hned po Spojených státech. Jinak je to s lidmi. Já jsem se bavil s lidmi, kteří v Rusku byli a Rusové proti nám lidem nic nemají.
Jenomže, víte, oni Němci, obyčejní Němci, proti Ukrajincům, Bělorusům, Rusům, taky nic neměli. Pak přišel Befel, oblíkli je do uniform, nasadili jim na hlavy blembáky, mnozí z nich tam měli dva blesky a dělali to, co dělali. Takže Češi na tom opravdu zásluhou naší vlády na tom budou špatně, protože my skutečně nepatříme nikam. A ty keci o tom, že nechceme jít na východ, nechceme být na východě, nechceme. My jsme ve střední Evropě do paroma. My vůbec nejsme na západě. My nejsme na východě. My jsme ve střední Evropě. Stejně tak jako Slováci, Rakušani, Maďaři, Poláci. To jsou středoevropani. Tak jaký furt směřování na už, že chceme jít na západ, nebo že jsme západ? Nejsme. My jsme středoevropani. A bohužel, bohužel, zásluhou Čaputový a naší vlády, ale částečně i Poláků, tak je Vyšegrádská čtyřka, která když držela pohromadě, tak naháněla husí kůži Evropské komisi, protože to už byla nějaká síla, která by mohla pořádně rozkolísat ty plány na zničení Evropy tím, že ho budou ovládat 20 lidí nikým nevolených. A proto dělali všechno proto, aby ustanovili do těch zemí vlády, které chtěli. Oni je tam ustanovili. Já jsem třeba nechápal Poláky, když viděli, jak se proti Polsky chová Tusk v Evropské komisi a v Evropské unii. On se choval proti Polsky, takže si ho zvolili. No asi to tam bylo tak zmanipulované, že si ho zvolili. Nechápal jsem, jak si naši lidé v 21. roce mohli zvolit tuhletu vládu. Ale zvolili. Jestli to bylo zmanipulované, jestli to bylo fixované, to nevím, věřím tomu, že ano, ale ne úplně. Kdyby většina lidí nevolila tu pětikolku, tak by to nemohli to otočit o 180 stupňů. A to též teďka je snaha o Slovensko tím prezidentem, protože tam podle globalistů má být protiváha premiérovi a to je Korčok. A proto znova říkám, jestli nás poslouchají lidi na Slovensku, říkejte to mezi sebou, jestliže si zvolíte, budete volit třeba i Pellegriniho, ale malým rozdílem, tak to zmanipulujou. Když by Pellegrini dostal ve druhém kole 70% hlasů, tak to nezmanipulujou, to už nejde. A jestliže bude prezidentem Korčok, tak věřte tomu, že Ficova vláda do konce volebního mandátu nevydrží, padne a ovládne tam, Slovensko ovládne podobná zběř, jako vládne tady u nás. To všechno je za volbou slovenského prezidenta. Tak. Co se týče Ukrajiny a té války. Ano, každá válka jednou skončí. Žádná válka nemůže trvat věčně. Tady se teď jedná o tom, kam ty mocnosti, ty nejsilnější mocnosti směřují. Co se týče Spojených států, tam je to jasné. Ty tam mají dlouhodobý plán, který už nastínil Alan Dulles, a to je podněcovat rozpory zevnitř Ruské federace, tehdy Sovětského svazu, aby se to rozpadlo, což se jim podařilo. A Ruská federace, i když je to pořád největší stát světa, jako rozlohou, tak už není tak dominantní, jako když byl Sovětský svaz a přišel o víc jak polovinu svých obyvatel, tím, jak se to rozdělilo na ty malé státy nebo menší státy. Ani jeden z nich si nevede moc dobře. No a co se týče těch druhých, tak tam tahá za nitky Čína zase, protože Rusko si nemůže si dovolit jít proti domluvě s Čínou, protože Čína je dneska nejsilnější ekonomika, má nejvíc peněz a
bude záležet, jak se ty dvě mocnosti rozhodnou, jak rozdělí Ukrajinu. Protože že Ukrajina bude rozdělená, to jsem přesvědčený už dnes, protože jak Doněck nebo Donbas, tak Luhansk, tak ten už pod Ukrajinu nikdy nepůjde. Stejně Krym. Otázka je teď otázka Oděsy. Na Oděse se bude rozhodovat o osudu Ukrajiny. To ví moc dobře Emmanuel Macron a proto ví a proto tvrdí, že cvičí vojáky, pěšáky na vpád na Ukrajinu a to do Oděsy. Protože klíčovým bodem teď bude Oděsa. Tam v tom očaku mají Američani vybudovanou, ještě ne úplně, ale budujou tam tu námořní válečnou základnu a proto usilovali i o ten Sevastopol, kde mají Rusové a proto tam jsou taky partizáni proruští, protože v Oděse a ve okolí žije hodně etnických Rusů. Bude se rozhodovat u Oděsy a Podněstří. Na druhé straně se to začíná trošičku rozhýbávat i v Moldávii, protože tam mají podobnou prezidentku, jako máme my, tak uvidíme, jak to dopadne. No a ty tři trpaslíci na Pobaltí, to Pobaltí, to jsou tři trpaslíci, kteří, ta jedna prezidentka, když tam vyhrožovala, že udělá mobilizaci, ono jich je 2,5 milionu, tak udělejte mobilizaci. Tak to mi připomíná, že to je štěkot jezevčíka na slona. Takže já jsem přesvědčený o tom, že osud Ukrajiny se bude rozhodovat u Oděsy a Podněstří. Jak to dopadne, to nevím, ale jsem stoprocentně přesvědčený, že nic jiného než rozdělení Ukrajiny nebude následovat. Vždycky v historii, každá válka znamenala pro poražený stát ztrátu území. Nemusíme chodit daleko, podívejte se na země koruny české za součástí, když jsme byli součástí Rakousko-Uherské říše, České království, protože Marie Terezie nebyla císařovnou, to byl František, ale byla českou královnou, korunovanou českou královnou. No a neúspěšně válčila s Bedřichem Velikým, pruským. Samozřejmě prosazovala si jako vrchní velitele svý oblíbence, kteří sice uměli pěkně leštit kliky a podmazávat jí, ale jako strategové a velitelé nestáli za nic, zatímco ti, kteří by něco dokázali, tak ty byli upozaděváni, třeba jako generál Laudon. A dopadlo to tak, že prohrála válku s Pruskem sedmiletou a výsledkem bylo ztráta celého původně českého Slezska. Historicky Slezsko bylo českým územím. Rakousko-Uhersko prohrálo válku a přišlo o území. To samé bude čekat Ukrajinu, protože nijak jinak to dopadnout nemůže. Bude se Ukrajina dělit. Ovšem, pokud skutečně nedojde ke vpádu regulérních armád NATO, třeba francouzské armády, i když budou Macron řvát, že to není NATO, že to je Francie, já nevím, co ještě, tak to potom, já jsem přesvědčen o tom, že jakmile tam přijde, teď už jich tam mají spoustu desítek tisíc poradců, dobrovolníků a utečenců sami, dokonce jsem četl, že jsou tam Američani, kteří prý utekli, dezertovali z americké armády, aby tam mohli jít učit zacházet s těma americkýma zbraněvýma, s těma Helmsama, nebo jak se tam říká, s těma raketlama, tak dosud tam není regulární armáda NATO. A pokud by tam ten František vtrhnul, tak se obávám, že by to skončilo jadernou válkou. Jinak si to nedovedu představit. A je to logika. Já už jsem to tady říkal, vojska NATO mají 7x silnější všechny složky armády. Od počtu lidí, námořnictvo, letectvo, tanky, dělostřelectvo, 7x. Ale Rusové mají spoustu velmi výkonných jaderných zbraní. A kdyby měl stát prohrávat, tak je použije. Nakonec to říkal i
Vladimír Putin a Sergej Lavrov, to je ministr zahraničí. Takže asi takhle. Jdeme dál. Tak to, pane Kapal, vidíme. Pan Reichl, co udělal pro to, aby lidé projevili svoji vůli a nakonec přijde jen tak málo na Václavák. Lidé snad nevěří, že něco změní. Jaký vy máte názor? Díky, Vašek V. Víte, já jsem ze začátku panu Reichlovi a i panu Vrábelovi fandil, protože udělat na Václaváku největší demonstraci, která nebyla placená jako na jako milionu chvílek na Letné, udělat ji na Václaváku největší od 89. roku, tak klobouk dolů. Oni totiž měli taky štěstí, protože nikdo tu demonstraci uspořádat nechtěl a ten hněv lidu proti tomu, co tady dělala vláda, tak už se začínal projevovat. Takže oni jenom využili velmi šikovní situace. Dopadlo to tak, jak to dopadnout mělo. To znamená, že se rozhádali mezi sebou pan Vrábel s Reichlem a i s tím Ježíšmarja Havlem, kydali na sebe tuny špíny, jednalo se o prachy. Pan Reichl si potom začal dělat pořádek a odešlo od něj spoustu lidí, kteří byli v podstatě tvářemi pro a odešli, víš, třeba Tomáš Nielsen, paní Rédová a další, a začal ztrácet důvěru. Pan Reichl začal ztrácet důvěru. Proto tam přišlo tak málo lidí. Protože už mu nevěří, že něco dokáže. Udělali si to ti pánové sami tím, že se rozhádali, kydali na sebe tuny špíny, nedokázali aspoň Reichl, aspoň Vrábel s tím Havlem, pak se rozhádal i jeden s druhým, ty myslím, i pan Reichl se s nimi rozhádal. Zkrátka, lidi mu přestali věřit. Já jsem nevěřil tomu, co říkali mainstreamoví novináři, že tam bylo asi 2000 lidí, bylo jich tam určitě víc. Já jsem potom si viděl fotky na nějaké té soukromé televizi KTV Live a bylo to tam plný ta horní čtvrtina Václaváku, takže tehdy asi tolik lidí tam bylo na Okamoru, když jsem tam byl, a bylo ty kvalifikovaný odhad asi 10-12 tisíc lidí, takže pan Reichl sliboval opět 100 tisíc lidí, ale bylo jich tam 10krát míň. A to je jedna věc, že přestávají lidi mu věřit. Další věc, on si to taky udělal částečně sám. Víte, kdysi byl velmi populární doktor Sládek. Museli ho zavřít, aby byl zvolen znova Havel. Jinak kdyby ho nezavřeli, tak by ten hlas rozhodl a nebyl by zvolen. Říkal pravdu a říkal ji otevřeně a tvrdě. Já jsem mu docela fandil. A i jeho republikánům. A víte, čím skončil, že se z něj stala politická mrtvola? Začal hamtat peníze. Oni mu museli dávat desátek ze příjmu, ti poslanci. On si za to postavil nějaký poměrně drahý barák někde na Moravě, u Brna, myslím. Vyšťourali to novináři a zveřejnili to, jak pan Sládek se má v té politice dobře a oni, že mu právě k tomu, ti lidi, co ho volili, k tomuhle tomu majetku velikému, dopomohli. A lidi, čeští lidé, majetek nesnášejí, nenávidí a závidí, a proto pan Sládek skončil. Pan Reichl udělal jednu zásadní psychologickou chybu. Já vám řeknu, když jsem jezdil po volební kampani nějaké, tak jsem měl známého, který v té době byly velmi moderní a drahý ty Fordy Sierry. A on, ten kandidát, kterému jsem pomáhal, tak on měl. A že budeme jezdit na tu kontaktní kampaň s ním. A já jsem říkal, nech tu Sierru doma. Budeme jezdit mým autem. Já jsem měl 120, červenou 120, jako měl doktor ve vesnici Střediskový, naprosto stejnou. Budeme jezdit s ní, ta nikoho nebude štvát. Tohle to je jedna z prvních Sierr, je to drahý auto, akorát by si lidi naštval. A byla to pravda. No a pan Reichl chodí
polobotkách z krokodýlí kůže a jezdí v Porsche Cayenne. To je to veliký SUVčko. Hodně lidí ho kvůli tomu nechce volit. Hodně lidí. Psychologicky to nebylo dobré. A poslední věc, která k tomu připomíná, lidi si čtou ty prognózy, ty jsou vždycky cinknuté, ty, kteří mají jít nahoru, tak ty se, těm se přidává, ti, kteří tam nemají co dělat, těm se ubírá, ale jeho preference jsou velmi, velmi nízké. Takže z velké naděje bude zase jenom strana, která rozmělní hlasy voličů. Bohužel je to tak. A já už nevěřím, že evropské volby, byť se opakovaně tady říká u mě, i já to říkám, že jsou referendem o Fialově vládě, já nevěřím, že ti kandidáti takzvaných alternativců nebo vlastenců, že si uvědomí, že rozmělňují hlasy. Zase jich tam bude spousta a zase bude spousta hlasů vyhozených a zase ta koalice to převálcuje. A bohužel do té řady těch rozmělňovačů vlasteneckých hlasů teď bude patřit i pan Reichl. Protože stejně jako paní Konečná, ať si udělala, zapomněla jakoby na KSČM a i když to KSČM platí, ale udělala si tu stačilo, tak nejsem přesvědčen, respektive jsem přesvědčen o tom, že nezíská 5% a nedostane se do toho Evropského parlamentu ani po třetí, nebo po čtvrté, nebo kolikátý tam je, a jenom se rozmělní hlasy. Hlasy pro ty, kteří mají místo v tom Evropském parlamentu v té správné frakci, která se snaží do toho soukolí dobře promazaného unijního nasypat aspoň pár kyblíků písku, aby se to zadrhávalo. Aby nás tak nemohli okrádat a ničit. Takže, co se týče pana Reichla, bohužel, já jsem ze začátku opravdu jsem si myslel, že má nějakou šanci, nebude zase jenom rozmělňovat hlasu. Já si to myslím, možná, že se pletu. Tak vážení přátelé, já jsem přetáhl, teď jsem se rozpovídal, takže se s vámi musím rozloučit, protože na mě čeká Ivan Votava ze studia Kalich. Takže já tam dám nějakou krátkou písničku a dám tam právě o tom, co jsem teď povídal, modlitbu Urlichových, aby lidi konečně přemýšleli, co změnit mohou a co změnit nemohou. Je to veliká pravda. Tak ji tam pustím a předávám vysílání do studia Kalich.